Firma Aleš Moto nabízí k prodeji motocykl Yamaha Tracer 7 GT, rok výroby 21, má je to 11 000 km, servisní knížka, jeden majitel, motocykl v top stavu. GT, vyšší plexi, komfortní seat, comfort seat, 3 originál kufry Yamaha, takže pěkná výbava, přední pneumatika 50%, kotouče jako nové, ABS-ko, nikde žádný škrábanec, opravdu. Barevná kombinace Race Blue, zadní pneumatika 80%, řetězovka bez vůlí. Z této strany taky žádný škrábaneček, nikde nic, fakt opravdu topka. Na tento motocykl vám můžeme STK na 4 roky přepsat na vaši osobu, když nám dáte plnou moc, můžeme ho přivést, vystavit převozní značku, pojištění, můžete váš motocykl dát do protiúčtu. Stačí zavolat, domluvit se. Opravdu stav nové motorky.